Takže, čaute lidi, dneska si zahrajeme KSP 2, to celé jméno je Kerbal Space Program 2, kdo neví, co to je, tak to zjistí teď, podle tohohle obrázku. Takže určitě jste se všimli, že tohle je vesmírná hra. A tady tu napodobeninu ISS stavět rozhodně fakt nebudem. Za prvé, nedával jsem si ještě žádný tutoriál, za druhé, neřekl jsem, no to je jedno, no, za druhé, nejsem v tom tak dobrý, no, ani nevím, co bych řekl, takže dáme si to samozřejmě na easy obtížnost, bude se to jmenovat YouTube, ta kampaň, bude to, ta agenci se bude jmenovat na YouTube, velkým T. Tak, tohle si dáme jako za vlajku. Tak, trošku to snížíme. Set Agency Colors, jak můžete vidět, tady Infinite Propellant jako benzín nebo olej, no to je jedno, tak je to vypnutý. Easy. Dock Tolerance, teda tolerance distance for docking, jakože vzdálenost, od jaký se můžu dokovat, je největší, protože to neumím. Unbreakable joints, vypnuto, nemůže se mi rozbít raketa, teda může se mi rozbít raketa. A infinite electricity, no to je jedno, prostě nekonečná elektřina, taky vypnutá. Takže žádný hejtři. Tak, start kampaň. Startnout kampaň. Ježišmarja, no ani mluvit anglicky. No, omlouvám se, že jsem nevydal hrozně dlouho nějaký video zase. Protože já jsem onemocněl a nemohl jsem být na počítači, nemohl jsem natáčet žádný videa logicky. A jediný, co jsem doma dělal, no tak jsem vypadal doma asi takhle. No. Proč mi slzí oči? Tak, jdeme se vrhnout do toho. Sluchátka. Hotovo. Tak, dobrý, to mě nezajímá. Já chci postavit raketu, která má v sobě sondu a doletí to až do vesmíru. Samozřejmě do vesmíru. No a chci tam tu sondu vyslat, aby to bylo na orbitě Kerbinu, aby se tam kroužila. Kerbin je ta planeta, ze které začínáme, takže něco jako něco jako naše země. Já tady normálně to video celý zkazím hned na začátku, že neumím ani mluvit. No to je jedno. Takže uděláme nějakou, můžeme udělat celkem jednoduchou sondu. Takže vezmeme třeba tady to, jo, ono je to ve skutečnosti úplně jedno. Tak, dáme na to baterku. Už to vypadá hrozně divně. No to je jedno, dáme baterku ze spoda. A teď tady dáme 2 solární panely, které jsou hodně malý. Dále to potřebuje něco na komunikaci, takže třeba tady ten komutron. No uděláme to třeba, aby se to podobalo Sputniku. Sputnik je ruská sonda prostě, která je, ano, to je dobrý. No a takhle to bude vypadat, až to bude ve vesmíru. Pěkný hnus. To je můj názor. No nic. Dále pod to dáme decoupler, to je ten oddělovač.
A ještě bychom na to mohli dát nějaký světýlko jenom tak pro dekoraci. Tak tady je to hodně podezřelý, tady tady tohleto světýlko. A dali bychom si třeba, ježišmarja, třeba takovýhle světýlko nahoru. Dobrý. Ještě to světlo light enabled. A chci, aby to bylo červený. Ano, dobrý. Tak to je hotová ta sonda. A já to chci víc doprostřed. Říkám víc ano, dobrý. Tak to je ještě krásnější. Tak decoupler máme. Dál dáme payload. Tak, takhle to natáhneme. Šup. Ještě víc to vytáhneme. Dobrý, a máme takový jako cirkus. To vypadá. Tak, potřebovala jsem se vysmrkat, prostě potřebuju. Dobrý. Sondu máme, můžeme se vrhnout na, co jsem chtěl říct. No to je jedno, prostě, aby to tam ještě nějak jako doletělo. Dáme tam tohle, stabilizer určitě nesmíme zapomenout. Dal jsem tam stabilizer. Je to stabilizer. Ano, je to stabilizer. Tak, aby se nám to vyrovnalo. Tak, dobrý. To by nám ta raketa uzvedla. Máme další decoupler. Tak, můžeme dát klidně další nádrž na palivo. Já to řekl správně. Já jsem neřekl benzín ani olej, já jsem řekl palivo, no tak to mě těší. Konečně jsem si to nesplet. Tak dobrý, to může vypadat úplně náhodně. Dobrý, furt nám to ozvedne ta raketa. Ale počkat. Předtím se mi stala jedna taková nečekaná věc. A jenom bych tady chtěl ještě dodat jednu věc. No tak to vypadá super divně. No mně se stala předtím věc, na třetí pokus, kdy jsem tohleto chtěl natočit, tak se mi stala věc, taková blbá celkem, že já jsem tam asi něco zapomněl dát, jak jsem byl zbrklej, a mně to prostě pak nešlo nešlo mi to nějak ovládat. Jo, protože že jo, já jsem tam zapomněl dát mě. No ale počkat, no tak to je velký problém. To je velký problém. Já potřebuji... No, jak to udělám? No, tak to je pěkně blbý. No, ale to je sakra blbý. Protože mě se ta anténa utrhne. No ale počkat. No tak to je super komplikovaný. Kdybych si tam dal, že to nepotřebuje prostě jako signál, tam, kde nejsou ti lidi v těch kabinách a je to normálně jenom takhle na dálku, tak ono to potřebuje, že jo, něco na to,
Nějaký spojení by to potřebovalo, akorát, že mě se utrhne anténa. Mně se utrhne anténa. No tak to je blbý. Zvedne to ta naše ano, uzvedne. Dáme nějaký stabilizer. Dobře, to vypadá hrozně divně. A určitě ještě musíme dát stabilizer mezi to. No, tak. Poletím s raketou, která má roztáhlou. No, počkat. Ne. No tak. Jo, to je hrozně komplikovaný tady ta hra. Prozatím. Že já tady všude musím mít nějakou anténu, abych nestratil. Tak to je fakt ale blbý. A co tady ten? Šmaré, tady ten dáš úplně dolů. Takže tenhle motor odpojit, tenhle motor odpojit, tenhle motor otevřít, odpojit. Dobrý, můžem. Trvalo mi to 11 minut, než jsem to postavil. Tu raketu. A já se furt nemůžu dostat k tomu, to je hrozně blbý. Má past na děcka. No tak. Škát. No super. No. Bez zvuku. K tomu ještě nic neslyším. Dobrý, tak furt ještě můžu to. Počkej, tak trošku bych asi snížil toto. Dobrý, vyletěli jsme. Paráda. Ono nám brzy dojde palivo, takže já si ho takhle budu šetřit. Tak, jak to vypadá na mapě? Jakou máme trasu? No, já bych to potřeboval celkem rychlejš. Tak. Letíme. Hele, tam je moon. Tam je měsíc. Tak to můžu udělat v druhém díle, že bych přistál na ten měsíc jako Neil Armstrong. Třeba, nevím. A pak bych se mohl znova vrátit, ale to nevím, jestli se povede. No a pokud tenhle díl dostane 8 až 10 lajků, tak natočím druhý díl z téhle hry. Ježiši Maria. Ježiši.
A jejda. No tak to je velký špatný. Já jsem to přehnal. Za prvé letíme úplně brutálně velkou rychlostí. No tak to bude pěkný restart. Tak to je fakt super. Ale co když to ještě dáme? Máme ještě dost paliva. Máme ještě 2 zbývající motory. Dělej, čokle. Ne, já tomu nedal ty malý trysky, který by to ještě ovládali. Tak. Naměříme to sem. 3, 2, 1. Teď. Došlo mi palivo. Odděluju. Ale mám další motor. Teda trysku. Motor, to chci nazvat. Tak. Dobrý, zvednem. Trošičku to zvednem. To já to dám i bez manévru. No tak to jsem... No ani nevím. Já bych se nechtěl vychloubat. Já žádný borec nejsem, ale jestli to udělám bez manévru a bez žádného tutoriálu, tak teda borec fakt jsem. Jako něco si pamatuju, ale to neznamená, že si pamatuju úplně všechno. Tak. Namíříme to trošku dolů. Tak, ale teď už bych potřeboval udělat manévr. Dobrý, máme celkem pěkný začátek. Tak ne, že ne? Tak. Dobrý. A manévr. Manévr. Pojďme, ještě na to musí vystačit tohle palivo. Tak zmenšíme to. Dobrý, a dorovnat to můžeme kdykoliv jindy. Můžeme udělat až později. No dobrý, já si myslím, že by to pak bylo ještě dobrý. Tak. Prosím, ať to uděláme. Prosím. Ale já chci ještě víc. To doufám, že někoho tohle video bude bavit. Tak. Hop. Tak. Pojď. Pojď, ještě mám dost paliva. Ještě trošku. A já si myslím, že je to dobrý. Sice je to pěkně křivá, ta orbitka naše. Tak, otočíme se takhle. Hop. Máme sondu. Máme sondu.
Dobrý, dokázali jsme to. A trvalo nám to necelých 25 minut. No. Dobrý. Teď když to trošičku zrychlíme, ale ne tak moc, tak můžeme vidět, jak naše sonda letí. Tak. Pojď ještě více, ukaž. Ukaž se celému světu. Tak je to. To je vončo. Tak, otočíme se na planetu, na Kerbin. A dobrý. Máme to. No spíš bych se měl koukat jakoby takhle. Bych se měl koukat. No, takže mise splněná. Já si myslím, že bychom ještě něco mohli ale udělat. No i když už asi ne. No a jediný, co řeknu, je, že tady video končí. Takže čau lidi. Uvidíme se u dalšího videa, podle mě z téhle hry. A tak asi čus. Pui.